Krásný dobrý večer, vážené posluchačky, vážení posluchači. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS v cyklu pořadu Hovory u Kláposnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. Pozvání k nám do studia dnes přijal podnikatel a rodič Hynek Charous. Jehož dcera navštěvuje brněnskou školu v části Bystrc, kde proběhl multikulturní program v rámci projektu Edison. Hynku, já vás vítám u nás ve studiu. Dobrý den. Velvyslanectví Spojených států v České republice a Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy podporují projekt Muslimové očima českých školáků, který má ve školách pozitivně prezentovat islám proti předsudkům a xenofobii. Stát zavádí výuku multikulturalismu a evropských hodnot na základních školách. Jedná se o tzv. Projekt Edison, v rámci kterého nezisková společnost ISEC pod záštitou právě Ministerstva školství oslovuje ředitele jednotlivých mateřských, základních a středních škol a také vyšších odborných škol s nabídkou multikulturního osvětového programu. Tento projekt Edison je podle dané neziskovky ISEC zaměřen na multikulturní výchovu mládeže a na budování vztahů mezi rasami a etniky. Skupina údajných lektorů, převážně z muslimského světa, přijela do České republiky, kde tráví vždy jeden týden na jedné mateřské, základní nebo střední škole. Tady vedou různé diskuze s dětmi, hrají s nimi hry a tak dále a tak dále, čímž se snaží představit politickou, sociální, ekonomickou a hlavně kulturní stránku své země. Nejen o tom se budeme v dnešním pořadu s Hynkem Charousem bavit. Tak, Hynku, kolem vás se strhl nečekaný povyk kvůli tomu, že jste projevil odvahu se vymezit vůči indoktrinaci vaší dcery multikulturním programem právě projektu Edison. Vaše dcera navštěvuje brněnskou školu v městské části Bystrc, jak jsme zmínili v úvodu, na adrese Hejrovského 32. Prozraďte nám celou anabázi příběhu, v čem spočívala podstata toho sporu, kterou se školou vedete, nebo její začátek. Vy vlastně jste určitý spor vedl, teď ho vést nechcete, ale dochází zde k takovému podivnému rozdmíchávání, řekl bych, toho konfliktu. Takže jak to celé začalo? Tak já bych v první řadě chtěl předeslat, že se nejedná v podstatě pouze o problém programu Edison, respektive propagátory společnosti ISEC nebo neziskové společnosti ISEC, ale má to trošičku širší rovinu. Já vím, že tady ten program tu multikulturu propaguje. Problém mám hlavně v tom, že multikulturní ideologie je v podstatě politika, která do školy nepatří, kde je v podstatě o to, že děti to má učit jakési apatii vůči zlu, který reprezentuje určitá skupina etnik, víme, o kterém mluvím. Připravuje děti na to, aby se toho nebáli, aby to bez problémů, bez protestů přijali a jako budoucí generace, aby tomu samozřejmě nechtěli nějak bránit. Mě by zajímalo, jak dlouho před konáním samotné akce, samotného toho multikulturního programu jste se dozvěděl, kdyby vlastně vaše dcera měla absolvovat projekt Edison na škole v Bystrci. Ono totiž to mě bylo publikováno nebo prezentováno snad s půlročním předstihem. No tak je fakt, že jsem úplně ta první indicie přišla tak, jak říkáte, asi půl roku předem. Tomu jsem ještě nevěnoval větší pozornost, i když jsem věděl, o co zhruba jde, že tohle obsahuje multikulturní výchovu. Nicméně řešit jsem to začal až asi měsíc před tím, než ten program měl proběhnout. Pak už jsem znal nějaké podrobnosti, tak jsem se samozřejmě o to začal zajímat. Napsal jsem dopis na zřizovatele školy, na zastupitelstvo, napsal jsem dopis paní ředitelce. Považoval jsem to za jedinou takovou věc, kterou asi učiním, prostě můj protest, že s tím nesouhlasím a že omluvím moji dceru ze školy. Pak to nabralo úplně jiný spád. A ten projekt Edison, ten měl být fakticky včleněn do kurikula v rámci občanské výchovy, nebo to mělo být nějaká jakoby nadstavba mimo ten základní rozvrh školní? Tak já to vnímám tak, ono Edison jako takový už podporu ministerstva školství teďka nemá, ať se paní Valachová říkala, že... Ano, od 2013 nemá, do roku 2013 mělo. Jasně. Ač teda ISEC tvrdí, že ano, nicméně to v podstatě není podstatné. Spíš jde o to, že většinou je to na řediteli školy, jak moc a jak dalece je aktivní. Je pravdou, že na Hejrovského
to proběhlo úplně v té nejmírnější formě, tak jak máme různé případy. Užíme muslimskou terminologii nejmíru milovnější. Nejmíru milovnější formu. Je to i tím, že jsme kolem toho trošičku udělali rozruch, nemyslím tím nějaký revolty nebo demonstrace vůbec ne, ale začalo se o tom mluvit. A i díky tomu paní ředitelka prostě naznala, že by bylo dobré o náboženských a politických otázkách vůbec se nezmiňovat, takže to proběhlo to celkem slušně, ale tam to nebezpečí je v tom, že ono se to má líbit. Tam asi těžko přijde praktikant nebo praktikanti z různých zemí, kde to je prostě ze tří zemí, jsou to většinou nebo ze dvou zemí muslimové a pak je to naředěno někým mimo muslimskou oblast, aby to nebylo podezřelé. Asi těžko bude vykládat dopředu, že islám je míru milovnej, to by asi každýho odradilo, rodiče by revoltovali, ředitele by se lekli, nebo učitelé škol a tak dál. Takže ono to má právě probíhat tak, že to bude formou hry, formou rozhovorů, vykládání se, prezentování, vykládání různých témat, prezentování té které země, té které kultury. Ono se to všem líbí těm žákům. Já kdybych neviděl ty souvislosti, tak tomu tleskám taky. Jasně. Ale v tom je to nebezpečí a mrzí mě, že spousta lidí nevidí tu souvislost, která tam s tím je. Já pořád zmiňuji to dnešní Švédsko, ale těch zemí je daleko víc, kde ty důsledky jsou opravdu děsivé. A nedávné útoky, které teda otřásly světem ve Stockholmu, když se podíváte, nevidím zatím nějaký revoltující Švédy, který by protestovali proti násilí, co páchá tohle etnikum. Je to právě důsledek toho, že byli naprogramováni tady touto multikulturní ideologií k tomu, aby nerevoltovali. On sám propagátor a donátor tady tohoto multikulturalismu do evropských škol a vůbec do škol světových, pan George Soros, ten sám se nechal slyšet, že cílem multikulturní ideologie je to, aby byla bez protestů přijata obyvatelstvem bez ohledu na rizika, bez ohledu na rizika, která v sobě bezesporu skrývají. Proto právě pan Orbán, premiér Maďarska, chce zrušit Serešovu univerzitu. Naopak, my ji vítáme. Pan Babiš ji rovněž vítá, to bychom si měli připomínat, tuto univerzitu George Sereše v České republice a chtějí ji zřídit. Takže to o lecčem se vypovídá. Jenom pokud se vrátíme zpět, když jste se dozvěděl, že vaše dcera Eliška z 9. ročníku má tento multikulturní osvětový program absolvovat, jak jste na to reagoval, na tuhle informaci? Vy jste říkal, že jste to začal řešit měsíc předem zhruba. Tak určitě jsem to nesl z nelibosti, ale jak jsem říkal, byly známy úplně ze začátku jenom podrobnější informace, až jsem se dozvěděl, co to obnáší, až jsem se o to trošičku víc zajímal. Víte, mě zarazila ještě jedna věc, oni prezentují, že jde o výuku angličtiny. Já když jsem se schválně trošku ponořil hlouběji do toho problému, tak jsem si našel medailonky různých těch praktikantů a obzvláště, tuším, že to byla dívka z Ghany, tam mluvila tak lámanou angličtinou, že nebylo poznat, jestli mluví maďarsky nebo anglicky a nebo nevím jak, prostě jsem ten jazyk téměř nerozpoznal a to se anglicky domluvím. Jo. Takže tento argument ze strany školy, potažmo ministerstva školství, se mi dá opravdu hodně lichý. Vy jste říkal tady, že jste komunikoval nejprve se školou, jak se k vašemu nesouhlasnému stanovisku škola postavila? Respektovali vaše právo rozhodnout, že nechcete, aby vaše dcera absolvovala tyto série přednášek, protože práva rodičů by měla být nadřazená fakticky nad právem školy? Takhle mě nemile překvapila vyloženě taková víceméně nekomunikace. Aha. Když už jsme věděli, že to nezvrátíme, že ten program prostě proběhne, tak jsme navrhli škole v rámci vyváženosti informací nějakou jinou další přednášku, samozřejmě, která by proběhla potom Edisonu. Ta byla domluvena s bývalým muslimem, s ex-muslimem, nechci teďka jmenovat, ale ten by přednesl samozřejmě islám v té formě, v jaké ho vnímá on, jako ten, který byl přímo muslim. A tam by byly samozřejmě řečena i ty negativa. Tak. No, já měl v rádiu taky ex-muslimky dvě dokonce. Tyhle ty přednášky by právě měly následovat. Já bych ještě řekl, dneska jsem se zrovna díval na ČT2, běžel tam pořad Hitlerovi děti. To mě zarazilo, napadla mě fakt určitá souvislost tady s tímto.
Bylo to hodně podobné a celá ta výchova v tom v rámci toho Hitlerjugend se nesla v duchu, nezáleží na znalostech, hlavně aby byli politicky uvědomělé. Toto jasně, bylo jejich jasně. heslo a toto je přesně podle tohoto mustru mně to připadá, že funguje i multikulturní výchova. No fakticky, když jsme tady tuhle problematiku rozebírali s Klárou Samkovou, tak ona přesně přirovnává islám k totalitárním režimům, jako je komunismus a nacismus, a je to přesně úplně stejně jako s Pionýrem, jo? Tam se hrály taky hry. Přesně tak. Jo, nepovídal se tam nic o gulazích, jo, v Sovětském svazu nic. Hmm. Tam se hrály hry, děti byly šťastní, děti byly fun, že jo, dělali se výlety, konaly se výlety. Ale ono to tak je, samozřejmě. No. To je, jako, když jsem zmínil tady ten Hitlerjugend a Lebensborn, tak jak je v podstatě rozdíl mezi tím, co se dělo tehdy a co se děje teď. Jo. Když tam nové učebnice v nacistickém Německu tenkrát kladly důraz na rasová národnostní hlediska, to je úplně to stejný tady tohle, úplně stejný. Jak měla vůbec tato multikulturní osvěta probíhat? Protože ta multikulturní výchova probíhala podle úrovní tříd, takže třeba třeťáci si povídali o domácích zvířátkách, mě zajímalo třeba, kdyby probíhali pejsky třeba, jo. A s vyššími ročníky vzrůstala i náročnost těch přednášek, tak máte bližší informace o průběhu tohoto multikulturního programu? Tak já samozřejmě mám určité fragmenty, v podstatě ono to funguje všude stejně, ale jak jsem říkal, my těch případů sbíráme dneska už víc, kolem mě existuje skupina lidí, která se tím zabývá, potkáváme se s různými politiky, který podobný problém skutečně trápí a chtějí ho řešit. Mně v podstatě jedno, která politická strana se toho ujme, toho nešvaru ve školách, ale můj cíl a cíl mojí skupiny je, aby tohle ze škol totálně úplně zmizelo. Ono, jak jsem řekl, co se týká toho konkrétního Heyrovského, tam samozřejmě někteří rodiče byli proti, ale měli strach vystoupit, nechtěli o sobě dát znát. Kteří mě podpořili nejvíce, byli ti, co nemají své děti na této škole. A to, že někteří měli strach vůbec vystoupit z anonymity a podpořit mě veřejně, tak to už tady je něco špatně, to už o něčem vypovídá. Já musím přiznat, že mě už sám byl několikrát zablokován facebookový profil, někteří aktivní soudruzi, ať už to jsou přímo ti nahoře, nebo někdo z řad našich občanů, který jsou trošku aktivnější, než by měli, tak taky to asi řešit tímto způsobem. No, to je dnešní forma svobodné diskuze demokratické. Asi tak, ale já se tomu směju. Jasně. Totiž, vy jste tady zmínil ředitelku školy Heyrovského Ludmilu Eliášovou, tak ta vysvětlila, že nikdo se nebodlil, nikdo neměl šátek, což ostře kontrastuje s předchozím týdnem, kdy tito stážisté přednášeli v Brně Líšni. K tomu se dostaneme taky za chvilku. Nejprve dokončíme to Bystrc. Takže myslíte si, že po upozornění na to fiasko v Brně Líšni bylo nutno trochu ubrat plyn, než se lidé tak nějak uklidní a potom by zase chtěli přidat s ukazováním, jak se muslim modlí, jaké nosí šátky a tak dále? Tak předně, ač s paní ředitelkou školy Eliášovou nesouhlasím, tak nutno podotknout, že se zachovala aspoň jakž takž neutrálně. Tady tyto debaty na toto téma náboženský a politický to tam vypustili. Já to vnímám tak, že řada těch kantorů a ředitelů vůbec netuší, co se děje a vůbec nevidí zatím ten cíl a tu asociaci s tím, co to má potom za následky. Takže tomu to přidávám tenhle problém. Ale co se děje na jiných školách, tím, že to mám možnost porovnat a říkám, že Hejrák nebyl ještě tak razantní, když to řeknu takhle. Jasně. Školy jako, ať už to byla Líšeň, ať jsou to školy v Trutnově, ať máme na Příbramsku případy v Praze, v Plzni, kde prostě rozdělí děti na dvě poloviny, jedna polovina se převleče do uprchlíckého, druhá pod hraničníci, uprchlíci si vytváří falešné pasy, teďka překráčí imaginární hranici, ty pohraničnice bíjí jenom proto, aby se ty uprchlíci, jakože ty děti vžili do situace, jak se chudáci uprchlíci asi cítí, jo, a různé zvrácené hry, prostě je to podsouvání něčeho,
co skutečně by se nemělo dít. Ty děti potom samozřejmě jsou strašně lehce ovlivnitelní a až pak budou dospělí, tak vidíte, že víc tady případ to Švédsko, Francie, země Beneluxu, za chvíli Německo, nemají vůbec, když to řeknu hodně svými slovy, tak ty koule se bránit a nějak to, vůči tomu protestovat. A toto je cesta do nesvobody. Kolik má vůbec škola Hejrovského, nebo slangově tedy Hejrák, kolik mají žáků a jak se na tento multikulturní osvětový program dívají ostatní rodiče? Připojili se k vám, nebo měli obavy, nebo je to vůbec nezajímalo? Vy jste tady uvedl, že část rodičů vás podporovalo, ale báli se vystoupit, ale myslíte si, že ta větší část, těch, dejme tomu 70%, tak ty to vůbec nezajímalo, nebo naopak tomu ještě tleskali? Tak těch žáků, já tuším, že je tam kolem 500 nebo lehce přes 500, nevím to přesně, ale vzhledem k tomu, co mi přišlo potom po medializaci tohoto případu, protože dneska už je to hodně exponovaná záležitost, tak já skutečně těch podpor, mě chodí každý den fakt strašný kvanta, to jsou stovky podpůrných dopisů, e-mailů, zpráv na Messengeru, facebookových komentářů. Mám-li spočítat negativní a vyloženě skutečně nenávistné komentáře, které prostě mě nestojí za to vůbec jako komentovat, já to beru, že to jsou zbloudilé duše, buď za A, který neví, která by je, nebo to jsou pracovníci neziskovek, kde Bůh ví, čím jsou motivováni, o tom nechci spekulovat, tak tady tyto nesouhlasné, nebo někdy až nenávistné a zprostý slova, tak to můžu spočítat skutečně na prstech jedné ruky a to nepřeháním. Zvedlo to obrovskou lavinu zájmu. To se mě na tom líbí. Já samozřejmě nejde mi o nějakou publicitu, ale já potřebuji, aby se o tom mluvilo. V určitých souvislostech. Ty rodiče, které to vůbec nezajímalo, myslíte si, že jejich netečnost byla způsobená nedostatkem informací, nebo se našli i tací, kteří s touto indoktrinací přímo souhlasili a třeba i vám naznačovali, že kolem toho vytváříte jakési politikum, k tomu se dostaneme později, k té vaší angažovanosti, neangažovanosti v politice, ale naznačovali vám něco takového? Jak říkám, úplně v mizivém procentu. Naštěstí ty lidi začínají otvírat oči, což mě fakt těší. A jak už jsem předeslal, mě jedno, která politická strana se tohoto tématu chytí. Hlavně, aby se to někdo chytil a aby se to dostalo na půdu Poslanecké sněmovny a aby se skutečně o tom začalo jednat, protože multikulturní ideologie skutečně do škol nepatří. Ono, je to sofistikovaná taktika. My máme případy, kdy byly i v mateřských školkách. Jo. Kdy vidíme na fotkách, kdy si rozbalí iráckou vlajku, na které je nápis Allahu Akbar, jsme si nechali přeložit arabský nápis. Je fakt, že v nové verzi irácké vlajky ten arabský nápis je, ale už to, že to tam rozbalí, tak už to je politika. Ty čtyřleté děti navleče do islámských s prominutím hader a je to, a pak si to fotí ještě na svůj mobil a dává to někam. Mně to prostě je strašně proti srsti a je mi smutno z toho, že pořád ještě jsou rodiče, a hlavně rodiče, kteří toto nevnímají, nevidí za tomto zlo a nedochází jim ty souvislosti, ale jak už jsem řekl, spoustě lidem se otvírají oči a už máme skutečně ohlasy, že fakt se to trošku směřuje k lepšímu. Možná narážíte i na školu v Třebíči, tam bylo to Maňáskové divadlo a následná interakce právě na neziskovky, která se tam snažila nějakým způsobem indoktrinovat děti v mateřské školce. Má tento spor vás a školy nějakou dohru, protože vás jednak ředitelka Ludmila Eliášová napadala, že si chcete nahánět politické body, k tomu se s dovolením dostaneme za chvilku, ale také zdejší učitelka, zároveň lidovecká zastupitelstva Eva Barovjanová, 55 let, na veřejném zasedání 15. února navrhovala prověření vaší rodiny orgánem sociálně správní ochrany dětí. Když ji budeme tedy citovat, tak ona prohlásila: zrovna ten rodič, který nejvíc křičí, má zcestovalý celý svět a jistě navštívil několikrát i muslimské země, takže bych ho jako rodiče dala na OSPOD, to je ten orgán sociálně právní ochrany dětí, takzvaná sociálka, protože sám je největším nebezpečím pro své děti. Tak jak to vlastně celé bylo? Jste největším nebezpečím pro vaše děti vy, anebo paní Barovjanová? Víte, já už jsem to řekl xkrát, pro mě tady tahle záležitost naprostá marginalita.
ať si říká paní Barvianová, co chce. Ale může být docela nebezpečný, to je i propojení na zastupitelstvo. Víte co, já mám fakt svoje děti mentálně i fyzicky v pořádku. Jasně. Ať si tu sociálku klidně zavolá. Jasně. Ale já jako skutečně tohle už nechci nějak jako toto téma otvírat. Pro mě je daleko důležitější to, že se to vůbec na školách děje, tady tento problém toho té multikulturní výmivárny mozku. Jako, no, ale spíš to předmenává ten trend, že jakýkoliv rodič, a tím vlastně vysílá i signál, že jakýkoliv rodič, který se vymezí vůči tomuto, tak může počítat s návštěvou sociálky. Je to nebezpečný. Je to nebezpečný v tom smyslu, že takhle se snaží tímto způsobem odstrašit jiné protestující rodiče. To ano, jo. Ale jak říkám, nechci to řešit v osobní rovině, pro mě jasně. Daleko vyšší cíl tohle vymést tím koštětem z těch osnov školních. Tohle potřebujeme. Když se vrátíme k ředitelce Ludmile Eliášové, tak ta tvrdí, že jste byl pouze jediným stěžovatelem ze školy a ostatní pocházeli mimo školu. Je to skutečně tak, když tu hovoříme o ostatních rodičích, skutečně jste byl jediným ze školy, kterým tohle vadilo? Protože když si stěžuje někdo jiný, mimo školu, tak on ví, že se mu nic nemůže stát a jeho potomkům například. To znamená, nemá svázané ruce tak jako vy. To znamená, vy jste skutečně byl tím jediným ze školy. Jak říkám, tohle je možná domněnka paní ředitelky. Za mnou stálo úplně v tom prvopočátku, v tom prvním týdnu v řádu pár jednotek rodičů, myslím, že kolem 8-9, ale jak říkám, během 14 dnů, 3 týdnů se přidali další a dnes je kolem mě fungující tým asi 15-20 lidí, kteří to dělají ve svém volném čase, utrácí v podstatě svoje peníze za nějaký reklamy. Jasně. A nic od toho nečekáme. Jde nám čistě skutečně jenom o to a jde nám o mentální zdraví našich dětí, to je prostě určitě. Jediný, co si myslím, že má stojí za to, má za co, nebo respektive stojí za to bojovat. Určitě. Tak je, tímto zdravíme samozřejmě i zároveň a postoupíme dál. Vaše dcera Eliška ofotila stránku třídní knihy s kontakty na rodiče svých kamarádů, přičemž fotografování není školním řádem v budově školy dovoleno. Místo napomenutí třídního učitele jí za to hrozí ředitelská důtka. Jak si takovýto ostrý postih vysvětlujete? Tak ona dostala nakonec střední důtku, já to beru jako takové osobní vyřizování účtu prostřednictvím mojí dcery. Jasně. Ale jako, jak říkám, samozřejmě mě to úplně jedno není, já se můžu jenom pousmát nad tím, jak nízké zbraně zvolilo vedení školy. Pro mě daleko větší hodnota, že za mnou stojí pan Václav Klaus Mladší, který má perfektní názory, který se vážím jako člověka, který má na tuto věc úplně stejný náhled, je to člověk velmi vzdělaný. Dokonce ten případ se nám podařil dostat i do kanceláře prezidenta republiky, a to ne, jako, že bych já aktivně tam něco dělal, ale ozvali se mi lidé z prezidentské kanceláře, ale to už bych nechtěl dál rozvádět. Nicméně je vidět, že to zajímá, to, co se děje, zajímá i ty nejvyšší místa. Mě to samozřejmě lichotí, že v tom nejsem sám, nicméně, jak jsem řekl, na začátku jsem vůbec nečekal, že to zvedne takovouhle lavinu a mým cílem je, jak jsem řekl, aby se o tom skutečně mluvilo, aby lidi procitli. Jak jste zmínil tu kancelář, tak jsem se obával, že řeknete ne prezidenta, ale ombudsmanky Šabatové, nebo jste si moc nepochodil. Tam opravdu neměřím. To si myslím, že by bylo kontraproduktivní a to už bych možná už bych seděl. Tak pan Křeček není tak špatný. Ale ano, myslím, tak že čestná výjimka, pan Křeček se mě zastal, zástupce paní ombudsmanky se mě zastal, ale jako paní ombudsmance Šabatové bych se nechtěl vyjadřovat. Radši ne. Přestupíme ještě dále. Neobáváte se v rámci, jak jste hovořil tady o těch vyřizováních si účtů prostřednictvím vaší dcery, neobáváte se určitých následků ze strany základní školy, která by Elišce vystavila nepříznivé hodnocení v rámci přijímaček na střední školu, nebo si myslíte, že by školu mohl takto viditelný postup u tak exponovaného případu spíše poškodit a tak to nebudou riskovat? A kdyby tomu tak bylo, že by to mělo mít nějaký dopad, tak by to bylo už opravdu smutné a už bych začínal pochybovat o skutečné demokracii v tomto státě, v tom smyslu, že svoboda slova dostává pořádně na zadek. V podstatě paradoxní je, že já sám jsem napsal jenom ty dva dopisy, na zastupitelstvo a na paní ředitelku. Jasně. Pak řekla paní zastupitelka Barovianová to, co řekla,
audiozáznam se objevil někdo v novinách a mě na něho upozornili až novináři. Pak už to žilo svým životem, volali mě noviny, volali mě média, já jsem v podstatě jenom odpovídal na otázky, aktivně jsem to sám nějak nerozvířoval, jak říkám, žilo si to svým vlastním životem a já už jsem to nemohl nějak ovlivnit, jo. Takže já jsem to nechtěl hnát až tak jako do osobní roviny, nicméně jedno mi to není, když mi někdo vyhrožuje sociálkou, tak jako ne z toho, pohledu, že jde o mě, ale vůbec, že se to může v dnešní době tady v tomhle státě stát, jo. To mě teda fakt děsí. Jo. Zita Žaludová, předsedkyně klubu rodičů, uvedla, že nerozumí této hysterii. Skutečně si myslíte, že někdo jednal hystericky, že jste jen standardním způsobem racionálně neformulovali váš nesouhlas? Tak paní Zitě Žaludové, já se snad ani vyjadřovat nechci. To je, já bych to zase svedl na to, že paní Zita Žaludová nedokáže přemýšlet v souvislostech a nevidí tam zatím, co zatím je a kdo zatím stojí, kdo to financuje a že to je prostě jenom prostá taktika, jak dostat islám do Evropy, jak islamizovat Evropu. Toto je začátek, jako ono to zní skutečně jako z Orwellova románu, nějaká spiklenská teorie, ale paní Zita Žaludová, kdyby se trošičku zajímala o to, co se děje, tak tohle nikdy neřekne, pak když teda, jak říkám, zatím nemá nějaký jiný zájem. Fakticky hodně informací, které byly v alternativních médiích prezentovány jako konspirační spekulantské teorie, tak se po roce dvou ukázaly být jako 100% pravdou. Akorát, že se na to přicházelo postupně a potom oni spráskli, co říkali, aha, ono se to tady vlastně opravdu děje, jo? Ale když my jsme o tom informovali rok, dva předtím, tak se nám akorát vysmívali, že jsme byli nějací konspirátoři. Jasně, ono to tak skutečně je. Jo. Ale tady jde skutečně jenom o to, u té multikulturní výchovy, jde jen o to zbavit ty děti ostražitosti a přijmout bez protestu, co se na ně v dospělosti pohrne. Jo. To je, jasně. Já už jsem to říkal jednou, tahle generace bude náš stát spravovat a jestliže z nich vyroste něco, co dnes vychovávají na vysokých školách, konkrétně mluvím o fakultách různých sociálních studií a genderových studií, naprosto zbytečné obory, které produkují naprosto zbytečné, neužitečné lidi, který se uplatní pouze a jenom v neziskovém sektoru. A jenom aby měli správně naladěny myšlenky multikulturně a tady tito nás budou mentorovat ty lidé, kteří nikdy žádné hodnoty nevytvořili oproti těm, co tady pracují celý život. Já jsem tyhle lidi, ty sluníčkáře, když to tak řeknu, nikdy neviděl protestovat za zkvalitnění života seniorů, za kvalitnější život postižených. Nikdy jsem je v ulicích neviděl, což mě teda jako fakt úplně zaráží, že se bíjí za někoho, kteří jsou netolerantní, kteří nás chtějí vytěsnit z našeho prostoru, vyznávají ideologii, protože islám není náboženství, to je prostě politika, doktrina, ideologie, kultura, všechno dohromady nebo nekultura, tak ty to sem zvou a ty, co jsou opravdu potřební, ty upozaďují. Toto já mám strašně za zlé školství a extra teda, jak říkám, vysoké školy, tady tyto obory jsou naprosto zbytečné k ničemu. Protože seniori jsou old school, že jo? Seniori to všude, to není žádná romantika, ale když někdo přijde s nějaké údajně válku zmítané země, která ve válce ve skutečnosti vůbec není, tak to je právě to pravé romantické a to už najednou old school není. Jo? Jasně, no, to je... Jako dneska ty hodnoty jsou absolutně zvráceny. Já, jako když si mám vzpomenout na dobu nedávno minulou, kdy jsme vyznávali hrdiny typu parašutisty z operace Anthropoid, Gabčík, Valčík, Opálka, Bublík, Kubiš, lidé, kterým pomáhali, ať už to byl Hajský Zelenka, to byl Páter Petřek, Moravcovi, rodina Moravců, kterou potom gestapo vyvraždilo. Tyto lidé nasazovali krk za tuto vlast, a zemřel jenom proto, že zradil jiný parašutista Karel Čurda, který tam mě trošičku napadá souvislost se spoustou dnešních islámů za prodaných sluníček. Tenkrát se jim říkalo kolaboranti. Jo. Já nechci vyloženě být moc tvrdý. Někteří to dělají vyloženě z přesvědčení, že netuší, ale někteří skutečně, nevím, páchají vyloženě a doslova zlo na vlastním národu.
Ještě před písničkou tady dojedeme vaší politickou angažovanost, neangažovanost, spíše bychom měli říct, a potom Brno Líčeň, potom si dáme písničku a po písničce rozebereme spíše ty teze ohledně multikulturalismu, jaké máte největší výhrady vůči tomu. Vy jste 7. a 8. října 2016 kandidoval do krajského zastupitelstva za stranu Svoboda a síla. Já tu měl před krajskými volbami rozhovor s Viktorem Lošťákem několikrát, doktorem Jiřím Brančíkem, ale tam se vás, vaše ambice nejsou tedy vstupovat do politiky, jak jste se několikrát vyjádřil, ale nemají právě politici klíč k tomu, aby mohli zamezit konáním těchto multikulturních programů a vlastně i existenci samotných neziskovek, tak jaký máte náhled na politiku? Takhle já, abych pravdu řekl, tak já už se těším, rád bych si to, kdyby se nám tahle věc povedla, zmizelo to ze škol, ta nesmyslná indoktrinace a já si mohl hodit nohy na stůl a zapálit havana. Tím chci říct, že rozhodně nemám politické ambice. Ta moje kandidatura, nekandidatura vznikla tím, že mě oslovil jeden z členů strany, abych tam za ně kandidoval, protože tam potřebuji naplnit určitý počet. Moje podmínka, že budu někde na nevolitelném místě, což teda jako splnili, a předesílal jsem, že i kdybych se tam dostal, tak rozhodně ať se mnou nepočítají, mě to fakt nezajímá. To jsem v té době ani nevěděl, jakou kauzu dneska budu řešit. Jo. Aktivní politika mě nezajímá, nemám rozhodně ty ambice. Tento projekt Edison už proběhl například na škole v Brně Líšně, jak jsme se zmínili, ale tady byl ze strany školy naprosto nezvládnutý. Tady se třeba žáci museli oblékat do tradičního muslimského oděvu, museli se fotit s jordánskou vlajkou v pozadí, museli si vyslechnout přednášku o islámu a kultuře islámských zemí, o muslimských zemí. V těchto případech škola překročila hranici mezi informacemi, na které si děti nebo žáci mohou vytvářet kritický postoj, a mezi propagandou. Jaké máte zprávy od rodičů právě v Brně Líšně? Jak tam probíhal tento osvětový program v rámci projektu Edison? Slyšel jste o tom vůbec něco? Tam to proběhlo v té Líšni před rokem. Já, co jsem zaslech, tak brali docela z nevolí, že se objevily fotky jednak na webových stránkách školy, které... Tam asi ten zákaz není, že jo, fotit uvnitř budovy. No není, on není v podstatě na Hejrovského sice jakože zákaz, nezákaz, ale všichni tam fotí a nikdo potrestán většinou není. Jo, a když jasně. Fotila dcera 3 dny knihu, tak jako najednou se jim to hodilo, měli na mě bič, ale k tomu, k té Líšně ještě zpátky, tam byly fotky umístěny na web třídy, dokonce si dotyčný jordánský student, který si vyvěsil vlajku jordánskou krásně na tabuli a všem tam vykládal, jak je to super, tam to bylo trošičku drastičtější formou ta přednáška, než tady na Jiráku. Tak pohoršilo to, pokud vím, jenom pár rodičů a nikdo zatím neviděl problém. Paradoxně bylo, když se to trošku rozmázlo, tak všichni nesli z nevolí, že jak to, že jich dítě někde koluje, jo, ač to bylo teda začerněno a tak, jo, ty jejich obličeje, ale... Že nevadil ten program, ten multikulturní, ale spíš, že tam figurovalo jejich dítě. Ano, tam takhle, ale zase to přičítám tomu, že ty lidé to brali jako zpestření výuky. Ono je to skutečně uděláno jako takovou hravou formou a ještě znovu opakuju, já kdybych nevěděl, co zatím je za souvislost, tak já tomu dneska tleskám taky, že to je super, jak dětskám zpestřují výuku, ale je to promakaná, vymyšlená, sofistikovaná taktika, která, jak říkám, má za cíl islamizaci Evropy. To prostě tak je. Edison, multikulturní výchova je prach zprostý trojský kůň islamizace Evropy. To mi nikdo nevymluví. No, v podstatě, když s nějakým muslimem hrajete hry, povídáte si s ním a tak dále, tak je tam určitá asociační linka, že i ta kultura musí být automaticky OK, že jo? Přesně tak, jak jsem říkal, asociační linka tam funguje celkem slušně, zvlášť u těch malých dětí, kdy vidí toho křepčícího muslima v těch jejich národních tancích a vykládá, jaké mají super jídla, vykládá vtipy, je s ním pohoda, takže jeho kultura je automaticky taky super. Jo? Toto se s nimi ponese do dospělosti a výsledek je to, co je dneska ve Švédsku, kde se stal masakr. A dneska nejsou tehdejší děti, dnešní dospělí, nejsou schopni proti tomu říct ani popel.
Teď jsem slyšel, dneska jsem četl zprávu, to bylo celkem vtipné, od prime ministra Švédska Stefan Löfven, který řekl, že teroristé nás nikdy nezastaví. Já jsem se tomu smál a říkám, pro boha, v čem jako mají zastavit? Přijímání dalších migrantů? No to je opravdu nezastaví. starostka Stockholmu reagovala v podstatě podobně, když řekla, že švédská společnost musí zůstat otevřena. No tak toto už je na psychiatrickou léčebnu, jo. Já jsem nedávno zaznamenal zprávu, že švédské feministky opouští čtvrtě, kde se usazují přistěhovalci. Jo. Tak to je typická strategie té neomarxistické levice. Oni přijít, nastěhovat si sem migranty, zničit tu danou zemi, opustit ji a jít ničit další. Ty feministky by měly být podle mě do těch čtvrtí násilně deportovány a měla by jim být odepřena policejní ochrana. Když jásali nad přílivem imigrantů, no tak ať se vychutnávají tomu ty kulturní obohacení. Jenže oni nám nadávají do nácků nacistů a potom se sami stahují ze čtvrtí, kam si ty imigranty nastěhovali. To je taky na psychiatrii. Víte co, já tomu dost dobře nerozumím. Já jsem byl od malička vychováván mými rodiči, ať už kůctě ke starším handicapovaným i ženám, nikdy jsem ženu neuhodil. Jasně. A nechápu dost dobře myšlenkové pochody feministek. Vůbec nechápu, proč vznikly. Jako v našem environmentálním prostoru, kde se ženám nečiní žádné příkoři většího rozsahu, na rozdíl od islámských zemí. Ale tím spíš nechápu, že tyhle feministky přece musí vědět, jak muslimové a vůbec v islámu, jak je nakládáno podle Koránu s ženami. Já nerozumím tomu, proč se tak bíjí v prsa, když to řeknu obrazně, za příjem migrantů, kteří vyloženě se chovají neurvalé, loupí, vraždí a kor k menšinám, jako jsou třeba gejové, nevěřící, ženy, ty jsou pro ně skutečně v těch nejortodoxnějších zemích méně než pes. Jo? To je, já jsem četl Korán neúplně celý, ale ty pasáže o kamenování a bití, kde se musí žena být, tam je vyložen návod, že žena se musí být tak, aby to nebylo poznat a jak jí správně uhodit. Toto jsem četl a mě z toho fakt stávají vlasy na hlavě. A není to jenom o tomhle, je to i o nevěřících, jak je mají zabíjet všude, kde je dostihnou. To možná si někde ještě pamatuju tu číslo té súry, jo. Ale jak říkám, nečetl jsem ho celý, ale těch násilností je tam spousta. A nevěřícím je tam, ten islám je tam věnován jenom nevěřícím asi z 90%. Posloucháte Svobodný vysílač, zdraví vás Svítek ze studia Tapin Radio. Posloucháte pořad Hovory u Klábosnice, jehož dnešním hostem je podnikatel a rodič Hynek Charous, který se vymezil vůči projektu Edison, praktikovaného například na základní škole v Brně Bystrci, kam dochází jeho dcera Eliška. My si zahrajeme písničku a po písničce si budeme dále ještě povídat chvilku o multikulturalismu, o častých výhradách, které bychom mohli znášet vůči tomuto směru a jakým způsobem se multikulturalismus v českém školství ubírá dál. Takže zůstaňte s námi, po písničce jsme tu opět zpátky. Hezký večer. Tak, písnička nám právě doznívá, takže nás tu máte opět zpátky v druhé polovině dnešního pořadu. Zdraví vás Svítek ze studia Tapin Radio na Svobodném vysílači CS v cyklu pořadu Hovory u Klábosnice. Jehož dnešním hostem je podnikatel a rodič Hynek Charous, který se vymezil vůči projektu Edison, praktikovaného například na základní škole v Brně Bystrc Hejrovského, kam dochází jeho dcera Eliška. Hynku, vítejte ještě jednou u nás. Dobrý den. Tak a my budeme pokračovat dál, tentokrát se zaměříme, první polovina spíše byla koncipovaná v rámci toho sporu, který byl veden mezi Hynkem Charousem a dalšími rodiči ze školou Hejrovského, kde probíhal právě projekt Edison, a teď se zaměříme spíše na multikulturalismus jako celek. Pokud bychom se měli zaměřit nejen tedy na samotný projekt Edison, ale na i ostatní podobné projekty, které byly spuštěny v České republice, co představuje vaše hlavní výhrady vůči těmto multikulturním projektům, kdybyste to měl vyjádřit? Tak multikulturní ideologie je především politika, to bychom si měli uvědomit. Že politický islám. Přesně tak, politický islám, terminus technicus, přesně tak. Se vším, co k tomu patří. Multikultura je v podstatě jen obal pro různé kultury, ano, ale je v ní taky dominantní, ta nejméně tolerantní, což je islám. Ten islám se postupně v té krabičce, v tom krásném obalu pro tu multikulturu stane postupně dominantnějším a dominantnějším až v tom prostoru, kde teda ta multikultura se usadila, až ten islám
se stane tak dominantním, že vytěsní všechny ostatní kultury, pak se z toho stane monokultura. A pak není cesty zpět. Toto je cesta do totality, protože islám totalitní systém je. Co se týká té nebezpečnosti pro děti, v tom, jak je jim to prezentováno, v podstatě jenom ty samy klady, žádný zápory, abych to možná uvedl na takovém příkladě. Máte přechod pro chodce a učitelky učí děti, že po tom přechodě můžou chodit tam zpátky, mají absolutní přednost před těma autama, ale už je nikdo neupozorní na to, že někdo může třeba telefonovat nebo může být opilý a ten přechod prostě přejede, aniž by dal přednost tomu dítěti. Na toto riziko ty učitelky, ty děti neupozorní. S tou multikulturou je to úplně to samé. Vykládají jenom to pozitivní, prezentují jenom ty pozitivní věci, ty negativa tam nejsou zastoupeny. A když jsme nabízeli vyvážit informace i jinou přednáškou z toho druhého břehu, když to takhle řeknu, kde řeknou obě dvě strany mince, tak to nám nebylo vyhověno. Možná úplně ideální případ je to, co se stalo třeba v 60. letech Libanon, kde byli naprosto stejně vstřícní vůči migrantům, vůči muslimským migrantům. Libanon byl v 60. letech ještě křesťanská tolerantní země, křesťanská více než z poloviny křesťanská, abych byl přesnější. Tehdejší levicová vláda začala přijímat uprchlíky, kteří tam sice začali pracovat, ale úskalím byli palestinští uprchlíci, kteří postupně začali vytěsňovat původní obyvatelstvo, začali si vyměňovat různé požadavky, začalo to určitým druhem stravy, začalo to šátkama ve školách, přesně u nás, jak se to děje úplně stejně. No a skončilo to tak, že až měli většinu, zvolili si, nebo respektive založili nějakou politickou stranu, ta potom vládla, byl tam pořádán akorát hon na ty původní křesťany, takže docházelo bez přehánění k vraždám a Bejrut býval Paříži východu, ať už finančním nebo kulturním centrem, dneska jsou z toho obrazně řečeno ruiny. Takhle nechci, aby dopadla Evropa. No v podstatě je to zajímavé, že kdykoliv, jakákoliv země hraničící s muslimským světem, tak vždycky, pokud dochází k expanzi právě výbojům toho muslimského světa směrem právě do té země, která hraničí s tímto světem muslimským, tak vždycky se tam odehrávají právě ty různé vraždy, teroristické útoky, ať se jedná o Indii, ať se jedná o Čínu, ať se jedná o ten Libanon, a teď právě ať se jedná o Evropu, tak vždycky ten scénář je tam úplně, ale úplně tentýž. A toto právě spousta lidí nevidí, kdyby se začali zajímat, trošku číst, tak věřím tomu, že někteří, kteří se k tomu staví apaticky, strčí hlavu do písku, nechtějí vidět problémy, nechtějí si dělat starosti, tak by mluvili jinak, ale toto je celkem dost nebezpečí, že ty lidé to nechtějí vidět. Jo? Pak to přijde naráz a budeme se divit všichni. Jak byste se vypořádal s argumentem, a to se ptám mnoha hostů, že Češi jsou prý striktně monoteističtí, rasističtí, xenofobní, že tito zoufalci, kteří ventilují tyto názory, si totiž neuvědomují, kolik rozmanitých menšin v Česku žilo a žije, tak jak byste se na to díval? Tak já si rozhodně nemyslím, že Češi jsou rasističtí. Podívejte, když to zbagatelizuju, tak kolikrát vyhrál Superstar třeba Rom, jako zpíval dobře a jako samozřejmě, když se mě líbil, tak budu taky hlas. Já nemám nic proti jiným etnikům, pak když se chová podle práva, podle nějakých zažitých morálních standardů, jenže to tady ti to neumí, ty příchozí muslimští migranti. Nemám problém s Vietnamci, s Ukrajinci, kdo sem přijde, začne pracovat. My máme obrovskou výhodu v tom, že my jsme žádný kolonie nikdy neměli. Je fakt, že tady bylo křesťanství zakořeněno už odjakživa jako dominantní náboženství, takže máme co dočinění úplně s něčím novým. To víceméně tvoří ten základ u, řekněme, generace středního věku a hlavně starší generace, která ještě dokáže číst mezi řádky té propagandy, na rozdíl od té generace mladší, která to ještě neumí a která se s tímto nikdy nesetkala. Právě proto spíš bije na poplach ta generace středního a staršího věku, protože ti ještě rozpoznávají ty různé prstíčky té propagandy mezi řádky, ty symptomy, náznaky a tak dále.
Přesně tak. Já jako naše velká výhoda je v tom, že státy bývalého východního bloku díky zkušenostem s totalitními režimy, ať už to byl nacismus nebo komunismus, máme jakýsi čích a šestý smysl na to, co může přijít a co nás chce zavalit, když to tak řeknu, kdežto ta západní Evropa se mně zdá, že na to kouká pořád jako pařená. Ty vůbec s tímhle nemají zkušenosti. Ty jsou 40 let pozadu, jo, fakticky. Dá se říct, že v tomto směru skutečně, jo, ale jak už řekl Benjamin Kuras, že není divu, že postupně v Evropě křesťanství zaniká, když papež líbá nohy muslimským ilegálním migrantům, zatímco neslyší o utrpení pronásledovaných křesťanů právě v muslimských zemích. Jo. To je vše říkající, tímto bych to shrnul. Jaké by se spatřoval nejhorší průvodní jevy na multikulturalistické ideologii? Někdo by mohl totiž namítat, že samotný koncept seznamování dětí s jinými kulturami, rasami, etniky není v zásadě špatný. Tak v čem spočívá to dominantní převažující riziko, podle vás, které staví multikulturalismus do roviny čiré propagandy a určitého stupně glorifikace, zejména islámu, kdy se filtrují právě pouze ta pozitiva? Jak už jsem řekl, multikultura je politika, já bych s multikulturou neměl problém, pakliže by neobsahovala vyloženě nesnášenlivé a netolerantní náboženství, pak budiš, pro Boha, ale tady přece, tady jedna věc je, co chceme těm dětem ukázat, ale druhá věc, jaký to má cíl, a ten cíl je, ať si to nenalhávejme si, je to islamizace Evropy. No, to je jako toto nemá s kulturou nic společného. Takže pokud by po téhle multikulturní výchově následovala beseda třeba s nějakými nepředpojatými odborníky, nejen tady s ex-muslimy, ale i třeba i právě s těmito odborníky nepředpojatými, kteří by uvedli do souvislostí současný vyhrocený střed křesťanské a muslimské kultury v Evropě, tak fakticky byste s multikulturalismem souhlasil. To je ten problém, tam absentuje vyváženost informací, takže pakliže už to musí být nějaká multikulturní přednáška, tak OK, ale zkusme to vyvážit informací z druhé strany. Zkusme říct i ty negativa. Tady je na snadě, že multikulturní výchova má mimo jiné za cíl promíchat evropské obyvatelstvo. Ten důvod je zřejmý, vytvoření nějakého evropského superstátu ve stylu USA, zničení národních států, národní identity. Toto je to, kam to směřuje, kam směřují lídři Evropské unie. Vy jste loni podepsal petici proti implementaci prvků multikulturní výchovy v českých školách. Zeptám se vás na takovou lišáckou otázku. Proč myslíte, že se čeští umělci, herci, zpěváci také nestanou multikulturalisty a nejdou třeba do Saudské Arábie vykonávat podobný osvětový program jako Edison, seznamovat muslimy s křesťanstvím, s našimi kostely, katedrálami, kapličkami, v rámci pokrmu třeba jim dávat ochutnat náš vepřový gulášek, kreslit s nima obrázky lidí v krojích, třeba zvířátek, třeba pejsků. Proč ten multikulturalismus funguje jen jedním směrem, ale nikoli opačně, protože přesně na tohle my poukazujeme. Tak v prvé řadě já mám pocit z toho, že umělci, ať si řady z nich vážím, tak vychází pouze z fragmentů informačních, že jsou trošičku odtržení od reality, ale tam bych to zhrnul jednou větou. Umělec by měl bavit lidi a nemíchat se do politiky. Ty, co dojdou až tak daleko, tak... Ani Žilková a spol, že? To skutečně ano. I když u paní Žilkové, kterou jsem měl skutečně rád, tak mě to opravdu mrzí, že se snížila k takovým tezím zbytečným. Ale proč není multikulturalismus zaváděn v muslimských zemích, tak to je úplně přece jasné. No, díky tomu, že za neziskovými organizacemi stojí kromě norských fondů a prachu od Soroše také arabské, saudsko-arabské peníze a je zatím právě ta islamizace Evropy, což je jejich cíl, tak proč to probíhat, aby to probíhalo jiným směrem, tam to nepotřebují. Tam akorát nám, Evropanům, je potřeba jenom
podsunout, že ten multikulturalismus je potřeba, protože je to v rámci nějakého modernějšího náhledu na svět, ale samozřejmě ten účel, to už jsme si tady řekli, je úplně jiný. Jo. Tady znám prostě svýma slovama řeknu, dělají z nás blbce. Toto je v podstatě, tam zatím nemusíme hledat tu materiální stránku. Toto je v podstatě kulturní, respektive populační džihad ze strany muslimských zemí. To je naprosto zřejmé. Možná se teď dostáváme k vůbec celému konceptu nebo ke kořenům celého toho konceptu multikulturalismu. Jehož hlavním cílem je potlačovat vlastenectví, národní hrdost, národní zvyky, tradice, kulturu. Co podle vás obnáší být zdravým patriotem a hlavně nestydět se za to? A vidíte, právě toto je důsledkem multikulty brainwashingu, který potlačuje vlastenectví a díky této nejen dětem, čím dál více vštěpované defektní ideologii je nám podsouván pojem jako vlastenec a patriot jako v podstatě sprosté slovo, což je opravdu zvrácenost. Já to považuji za jednu z nejvyšších hodnot, když někdo má rád svoji zemi, svoji vlast, a když vidím pochybná individua, kteří protestují z transparenty naše země patří všem a hanlivé urážky na bílého Čecha. No. Pro boha, co to je za zbytečné lidi? To mělo by se fakt nazývat věci pravým jménem. Tohle nemá nic, co dělat na obrazovce, natož ve veřejném prostoru. My jsme si tady právě povídali o tom, že je dobré, aby dětem byly poskytovány vyvážené informace z jedné i z druhé strany. A na to právě navážu, kde všude jste vy se svými dětmi byl, jaké země jste navštívili? Snad kromě Austrálie, tam se mě nechtělo, že tam dlouho letí, ale v muslimských zemích sever Afriky, země Perského zálivu, asijské muslimské země, no a samozřejmě co se týká ostatních, tak ať už to byla Amerika, něco v Asii, po Evropě samozřejmě všude. Uh-huh. Toto já taky beru jako jednu z největších devíz pro mé děti, aby poznali právě kulturu a tak, ale touto přirozenou cestou samozřejmě mnozí namítnou, že to je velice, velice drahé, ale ono se to dá absolvovat jiným způsobem, že? Uh-huh, takže tím chci taky naznačit, že moje děti v hlavě to spořádaný mají, vidí i to dobro, i to zlo, i ten klad, i ten zápor té které kultury, toho kterého náboženství, takže toto by měla být cesta, a ne takto umělou formou, kde se jim to prostě naleje do hlavy jenom z jedné strany. Jo. Je to srandovní, nebo je to spíš tragické, to jsem použil špatné slovo, ale je skutečně smutné, že rodiče to nepálí. Buď se o to nezajímají, nebo někteří dokonce se i vysmívají tomu, že co na tom lidem jako já vůbec vadí, když je to zpestření výuky. Jasně. Těm bych jenom zkázal, prosím vás, přečtěte si něco o tom, zkuste se zajímat. Není to všecko tak, jak to vypadá. Vaše děti tady ví, co se v těch daných zemích nosí, jaké pokrmy se tam podávají, zároveň ale vědí, jakým způsobem se v jistých civilizačních okruzích postupuje vůči ženám v oblasti lidských práv. Tady. O ně skutečně nemám strach. Jak říkám, moje děti vychovávám slušně a tak, jak vychovávali rodiče mě, aby měli úctu k potřebným, když mám-li to spaušalizovat, tak se chovají naprosto, naprosto stejně jako praví křesťané. Takže necháváte děti, aby si utvořili úsudek sami na základě sdělení kladů i záporů o dané zemi a náboženství, a právě tohle je další problém multikulturalismu, že se záporné aspekty zamlčují a vyzdvihují se pouze ty klady, přičemž děti sami velmi dobře vědí a dokáží si velmi obdivuhodně vyhodnotit, co je pro ně dobré a co zlé, když se jim předloží kompletní informace. Jo, ty děti nejsou zase tak až manipulovatelné, když se jim ty informace podají. Jak jsem říkal, já jsem byl takhle vychováván a jako dobrý je, že moje děti hodně čtou, syn čte od mala, co rozpoznával písmenka, dokázal 5-centimetrovou knížku přečíst v 7 letech za týden, jo, což je, tenkrát to byl Harry Potter nebo co, já už netuším, ale čte pořád, jo, ale zejména jsem jim v kontextu dnešní doby doporučil Orwella a jeho romány, což je ten hodně napoví o současném dění a dá se tam skutečně číst mezi řádky a vidí tam tu analogii s tím dnešním děním. Lisabonskou smlouvu jsem ale před nimi schoval, to by si pokřivili charakter, asi tak. Že článek 50, ale by jim musíš, že paměť. Asi tak, no.
Když se ale vrátíme k vaší angažovanosti v rámci odboru proti formě pořádání projektu Edison, chodí vám mnoho souhlasných e-mailů, vyjadřují vám lidé podporu, vy už jste se tady o tom zmínil, takže fakticky v tom není problém. Je to fakt, až mě to mile překvapilo, kolik podpůrných zpráv mi chodí, jsou to stovky, mě to fakt jako zarazilo, děkuji všem tímto, všem, že mě takhle podporují a že to hlavně pro mě zahřálo u srdce, že to není skutečně některým lidem jedno, co se děje. Jako doufám, že jich bude víc a víc, nemyslím těch podpůrných mailů, ale těch, ty samozřejmě to je takový bonus, ale těch, kteří procitnou a začnou, přesně tak, začnou proti tomu něco dělat, aspoň nějakým hlasem. Jak se stavíte ke schématu nálepkování kohokoliv, kdo nevystupuje v souladu s korporátními médii a jehož názor není konformní s vládním establishmentem? Narážím na klasické populisty, demagogy, extrémisty, rasisty, xenofoby, nacisty, fašisty, já nevím, co všechno, možná jsem na něco zapomněl. Nemyslíte si, že problém spíše spočívá v přísunu finančních toků neziskovkám, které si mohou najmout profesionály, zahájit PR kampaně, protlačit do celostátních médií řadu článků vykreslujících například vás nebo kohokoliv jiného jako nacistu, zlého člověka, čímž vlastně poškodí vaše podnikání a váš soukromý život. Mm. A také si jejich pravdu a lásku vybíjí na vaší dceře Elišce. Tak myslíte, že je to do určité míry mstá, abyste nevyvolal vlnu odporu dalších rodičů a tím nedošlo k zastavení klidného, nerušeného toku grantovodů těmto neziskovkám? Tak se vás potřebují udělat exemplární příklad, aby odstrašili ostatní rodiče. Tady to nálepkování těma xenofobama a islamofobama, já nevím co všechno, to je v podstatě mantra těch, kterým dochází argumentace. Jsou dvě skupiny. Jedna je pracovníci v neziskových sektoru, kteří z toho mají slušné živobytí a potom zbloudilé duše, které stále slepě věří, že musí pomáhat i vyloženě bezpečnostně rizikovým skupinám, když to řeknu kulantně. Hmm. Pomáhat se samozřejmě má, já jako sám jsem taky pomáhal a nejen mimo zahraničí, ale i tady, když byly povodně, tak jsem adresně přímo za konkrétníma lidma dovezl ať už finanční podporu, nebo já mám sociální cítění, ale jak říkám, pomáhat se má, ale ne za cenu vlastní sebedestrukce, sebezničení. Mm-hmm. Toto je zvrácená politika současného establishmentu, ať už EU nebo národních států Evropské unie. A je mi z toho opravdu smutno a začíná se vůbec bát o bezpečnost nejen se svojí, ale všech občanů, kteří tady poctivě žijí, pracují a nevrevoltují. Jasně. Ale ano, je fakt, že lidskoprávní uprchlické neziskové organizace jsou obrovský dotační biznis, to si budeme povídat, s mnohdy nepřehledným financováním. Jo, ale já jsem se snažil právě narážet na to, proč tak činí, proč tak nálepkují a je to právě z toho důvodu, aby odstrašili ostatní od toho, aby se jim postavili. Tím pádem oni by přicházeli o peníze, že jo, pokud by se vyvolala nějaká větší vlna odporu vůči nim. Je to samozřejmě nástroj, jak ty ostatní umlčet. No. Já ještě bych k ním řekl, že tu svoji pravdu a lásku a toleranci dnešní lidskoprávní aktivisté káží s takovou slušně řečenou razantností, až jsou k ostatním, co mají jiný názor na ty uprchlíky nebo migranty a chovají se vlastenecky nenávistní, netolerantní a navíc si myslím, že tu pravdu dost pokřivují. No. Myslím si, že obyčejní lidé, co jen mají obavy o svůj životní prostor a své blízké, jsou úplně hlupáci a že tohle neprokouknou. No. Jako to mě celkem na tom zaráží, že se někdo ohání nějakými hodnotami a sám je porušuje tím, že se chová úplně opačně. No jistě. Takže se dostáváme k samému základu tohoto sporu. Nebyl by podle vás na místě tvrdý zásah vůči těmto multikulturním neziskovkám, které mají finance jednak tedy na tyto projekty, ale samozřejmě jednak i na tyto diskreditační kampaně kohokoliv, kdo se vůči nim postaví? Je fakt, jak jsem už řekl, je to dotační biznis a když jim někdo šlápne na nohu, tak se brání. To je asi logický, že to se není čemu divit, ale k tomu, aby se tomuhle zamezilo, je v první řadě potřeba změnit zákony, především v oblasti financování těchto neziskových organizací, protože skutečně si na sebe tímto pleteme bič. Neziskové organizace začínají hýbat veřejným míněním, nejenom měněním, ale i děním. Je to, když to řeknu, přenesím slova smyslu, je to silná lobbystická skupina
a ty nám můžou nadělat ještě hodně zla. Předesílám neziskové organizace, které se zabývají uprchlickou krizi, lidskoprávní. A tady je fakticky ta přímá vazba s akademickým prostorem, s akademickými obcemi právě v návaznosti na neziskový sektor, které pracují mnohdy i v ruku v ruce. A to vytváří právě nebezpečný precedent, protože akademické obce v rámci jejich pohledu na multikulturalismus vychovávají další generace právě v těchto neziskovkách. Přesně tak. Toto je nešvar právě těch zmíněných fakult sociálních věd, genderových studií, odkud absolventi, když skončí studium, tak podle mě tyhle lidé nic jiného neumí, nemůžou se nikde jinde uplatnit než v neziskovém sektoru, a co je teda fakt jako pousmání, ještě mentorují ostatní díky tomu, že si myslí, že když mají titul z takové pochybné fakulty, tak můžou ostatní mentorovat a moralizovat. To mně připadne fakt už hodně úchylný. Vy jste říkal, že se nemají kde uplatnit. Já myslím, že ano, naopak třeba v německých hospodách, tam se hodně dobře uplatňují. Jako servírky třeba. Tak jako to jsou paradoxně, to jsou ty uvědomělejší v tom dobrým slova smyslu, že vidí, že práce v neziskovém prostoru je v podstatě de facto protinárodní činnost, když to takhle řeknu, a nemyslím si, že přeháním, tak jdou dělat užitečnější práci. Tak můžou přednášet hostům o multikulturalismu, či si budou mít radost. No, přednášky ne, já měl za to, že budou dělat tu servírku, tam budou 100% užitečnější než to, co dělají teď. Tak je pravda, že někteří Němci znají naše ženy, zejména v pohraničí, mnohem intimněji než zbytek České republiky, a to tady nebudeme rozvádět. taky jsou takový. Na českých školách se už běžně setkáme s člověkem zvaným koordinátor multikulturní výchovy. Jak byste tohle komentoval? Máte to na hieráku taky? Koordinátor multikulturní výchovy, to je nově zavedená funkce, nad kterou zůstává rozum stát. Těmto lidem se za komunistů říkalo politruci, ty sice působili na vojně, ale v podstatě měli za úkol taky správně myšlenkově ladit vojáky. Muselo se tam taky správně ideologicky myslet, a je to jenom další důkaz sofistikované indoktrinace našich dětí. Tomu není co dodat. To tam nemá v podstatě spolu s multikulty výchovou tady tenhle koordinátor co dělat. To je absolutní zvrhlost. Abych se přiznal, na to neumím odpovědět, ale vím, že už to je snad, já nevím, na 2/3 škol v České republice. Co třeba návštěvy mešit, jak ty probíhají? Máte nějaké informace, zůstaneme-li u Brna, tak o brněnských školách zdejší děti jsou nuceny vykonat posvátnou pouť v podobě návštěvy mešity místo kostela. A jak tyhle návštěvy probíhají? No, děje se to. Děje se to, dokonce Česká muslimská obec aktivně obesílá školy s nabídkou přednášek a návštěvy mešity. Pak záleží samozřejmě na řediteli školy, jak moc je v tomto směru aktivní. Já opakuji, že bych neměl nic proti jakémukoliv náboženství, pokud by bylo s ostatním nevěřícím tolerantní. No, jasně. Což islám není. A navíc to není jen náboženství, je to především politika, kultura a hlavně doktrína. My máme případy i právě z těch mešit, ať už to jsou pražské mešity nebo i jinde, kde to došlo tak daleko, kde po nějakém nevhodném dotazu typu pane imám, vy mě tady neříkáte to negativum, ale vykládáte mi o tom, jak je to mírumilovné náboženství, já z domu vím úplně jiné věci, tak tenhle dostal dvojku schování a dva, co se k němu přidali, tak dostali 3 dní důtku. Tohle je zvrácenost na druhou. Fajn, blížíme se k závěru našeho rozhovoru. Máte ještě na konci, Hinku, co dodat k tomu všemu, o čem jsme se tady bavili? No, závěrečné slovo nějaké. Já jako nevycházím z údivu, co tady chystá hnutí Žít Brno, když tady zavádí arabštinu na úřady kvůli tomu, že tady má být více či méně větší počet arabských migrantů. A tady jde o faktickou demontáž hodnot slušného člověka. To je... Proč nezavádějí ukrajinštinu? Těch Ukrajinců je tady daleko, daleko víc. Nechápu pohnutky lidí z magistrátu, kteří tady s tímto přišli. A závěrem jako bych chtěl říct, že musí se o tom mluvit. Pokud se o to zajímáte, o tuto problematiku,
byl bych rád, kdybyste sdíleli články, sdíleli, co se děje na školách, mluvili o tom, protože tohle naše skupina dělá. Je jedno, jaká politická strana se toho ujme, tak jak jsem říkal, ale tohle skutečně musí ze škol zmizet. A proto je na nás, aby jsme se co nejvíce dělili informace s ostatními, kteří pořád ještě neví, co se děje. Takže to je asi tak závěrem. To je samozřejmě, máte naší podporu, Svobodného vysílače, vaše skupina. Zdravíme taky dceru Elišku, pokud nás bude poslouchat. A máte samozřejmě naši podporu a pokud se samozřejmě něco nového bude dít, tak určitě vás tu ve studiu přivítáme rádi znova. Děkuji, nashledanou. Hovořili jsme s podnikatelem a rodičem Hinkem Charouzem, který se vymezil vůči projektu Erizon, praktikovaného například na základní škole v Brně Bystrci, kterou navštěvuje i jeho dcera Eliška. My vám, vážní posluchači, rovněž děkujeme za váš poslech a za váš čas a že jste si nás poslechli a samozřejmě tento i další pořad si můžete stáhnout z archivu Svobodného vysílače na stránkách svobodný-vysílač.cz, popřípadě si ho vyslechnout i na kanále YouTube. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na Svobodném vysílači a s přáním příjemného poslechu dalších pořadů se s vámi z cyklu pořadu Hovory u Klábosnice loučím. Hezký zbytek večera.